Chodím pěšky z Dobřichovic do Řevnic, protože na kole se bojím a zpátky jezdím vlakem. Někdy slýchám hlasy, ale tak to je normální při téhle nemoci. Jsi měla na jídlo pauzu, Lenko? Já mám to jídlo doma. Aha, tak ty dneska budeš bez jídla? Já nestačí, že budu pít. Jen ti, kteří přicházejí s tím, mám tu a tu diagnózu, nemůžu pracovat na otevřeném trhu práce, chtěl bych pracovat v takovéhle kavárně, takže dojde k nějakému příjmovému procesu, kdy tomu klientovi to ukážeme a pokud má zájem tady pracovat, tak projde 3 zkušebními směnami. Když si řekneme my jako terapeuti, jo, to by šlo a klient si řekne, jo, to by taky šlo, to by mě zajímalo, tak se můžeme domluvit na pracovním poměru. Občanské sdružení Náruč je nezisková organizace, která vznikla v roce 2000 jako poradenská služba pro rodiny s postiženými dětmi. A v roce 2003 na základě zkušeností vlastně s množstvím lidí tady v té oblasti jsme založili dětský stacionář Náruč v Dobřichovicích, který fungoval a funguje dodnes. A v roce 2007 jsme jako návazný projekt otevřeli Modrý domeček, a to proto, že děti ve stacionáři začaly stárnout, začaly dospívat a už také spoustu věcí uměly. Potřebovali jsme pro ně zajistit uplatnění, taky jsme potřebovali získat pracovní místa pro studenty praktických škol. Druhým důvodem, proč začít sociálně podnikat, bylo především to, že jsme si chtěli zajistit do budoucna určitý objem finančních prostředků, abychom mohli dále dotovat nebo podporovat sociální služby. To znamená, začali jsme s kavárnou, s žehlírnou a s kopírovacími službami. V současné době provozujeme hlavně tu kavárnu. Já jsem Lenka a dělám tady číšnici. Teď jsem zrovna doučila stolečky, protože byly zaplafený od dětí. Oni, ty děti to nemějí ani po sobě uklidit. V tom domově důchodců to šlo chvíli, a pak už to bylo taky špatné. Bylo to hodně, každý chtěl něco, ale už jsem se nemohla rozhodnout. A to jsem třeba nosila těžký hrnce. A tady se mi líbí, to je můj svět prostě. Za to bych dala klidně i svoji duši. Pro mě třeba jako pro terapeuta je důležitý, aby ten zaměstnanec se tady cítil dobře, aby rád chodil do práce, aby se naučil nějaké sociální dovednosti, i ty praktické pracovní dovednosti. Já si myslím, že v ideálním případě je pracovní terapeut i takovým tím prostředníkem mezi tím zákaznickým světem, takovým tím vlastně běžným světem a mezi tím světem našich zaměstnanců se znevýhodněním. Máme klienty, teda zaměstnance, kteří mají duševní onemocnění a mají ho třeba teď aktuálně. A je tam třeba nějaká perspektiva toho, že půjdou na otevřený trh práce. Takže teď aktuálně potřebují naši podporu. A pak máme zaměstnance s mentálním postižením a tam je to spíš trvalejšího rázu. Ale zároveň si myslím, že spousta našich zákazníků už, když sem jde, tak vědí, kam jdou a vědí, koho a co tady očekávat. Takže vědí, že to kafe možná bude o 1-2 minuty později. Někdy ne, ale jakože když přijdou v nějakou náročnou dobu, kde je tady víc zákazníků, takže prostě na to kafe musí počkat díl. Já jsem dělala obchodku, pak jsem dělala jazykovku, pak jsem dělala teologickou fakultu, ale pak jsem onemocněla, takže jsem to nedodělala.
A teď dělám znovu jazykovku. No já až se uzdravím, tak bych chtěla někam odjet studovat, takže si šetřím. To, co tady vidělám, tak to si šetřím. Takže kdybych se teda uzdravila, snad jo, snad se uzdravím, takže to. Takže to bych ráda někam odjela, no. Buď do Austrálie nebo do Ameriky. Nejtěžší podle mě je obsluha, protože to mi vůbec nejde. Zapamatovat si stoly a kde kdo sedí, kdo si co si dál. Já jsem radši za tím barem, no. Takže tady na chodbě máme takové fotky z akcí, které jsme dělali nebo děláme pravidelně. Jsou to záběry, které naznačují vlastně naše lidi, jak se baví a jak jsou mimo práci. Jiný prostředky jsme nenašli, než začít si ty peníze schánět sami. Máme pocit, že se, když se to dílo daří, tak jsme takový nenasytný, jo? A snažíme se jít dál a pořád ukusovat víc toho krajice. A trošku nám ta hlava běží před tím tělem, ale hodně běží rychle. A to tělo moc neregistrujeme, takže jako jsme často nemocní, nicméně z té nemoci se zase dostáváme díky tomu, že se těšíme na tu práci. Tak je to takovej koloběh pořád dokola. Samozřejmě za ty hranice jsme se dostali hodněkrát. Museli jsme si i říct, jako mnohdy, tak prostě do tohohle už nejdeme. Kdybych začínala teď podnikat a měla ty zkušenosti a ten rozum, co už mám teď z toho podnikání, tak bych určitě do určitých specifických činností šla s odborníkama. Zvlášť ty gastroslužby jsou opravdu specifický a je potřeba, aby je začínali lidi, kteří mají zkušenost. A úplně pro mě takovým jako high levelem je to, když klient řekne, teď už chci odejít a chci jít na otevřený trh práce, protože tady jste mi umožnili, abych se na to připravil. Tak to je nějaká meta, ke který směřujeme asi všichni, ale jako ne, třeba vždycky se to zadaří. Někdy je to třeba dlouhodobý proces. To, že podnikáme a to, že se snažíme ty lidi v té práci udržet a stabilizovat je v tom životě, tak si myslím, že to je ta nejlepší cesta.